Dámy a pánové, já všechny vítám u dalšího dílu hry The Last of Us Remastered. V minulé epizodě jsme lovili Jelena, pak jsme potkali pár šulínků, kteří po nás teďka jdou, jsou to ti lidi, kteří jsme postřelili v tom kampusu za Joela. Každopádně víme, že Joel žije, protože jsme předtím, než nás teda se rozhodli zabít, jsme s něma chtěli tradenout Jelena za antibiotika. Každopádně, našli náš úkryt, my teďka před něma zdrháme. Zároveň v tom ukrytu je pořád Joel, vole, který pravděpodobně se nemůže zvednout, protože má, vole, zašitej břicho, říkejte si to, jak chcete. Každopádně, teďka za Ellie zdrháme před těma zmrdama a já si myslím, že pravděpodobně ve zdrhání budeme pokračovat. Takže tak. A vydáváme se dál určitě. Bezva. Fajn. Každopádně prolezeme trubkou. Přímo do nějaké vesnice, doufám, že to není vesnice zrovna těch zmrdů. To bych byl celkem unlucky. Celkem dost. Ale tak uvidí se. Co pak máme tady? Komiks. Entropie. Ukaž, divoký svět hvězd. Nice. Jinak... Pokud byste se divili, proč mám jiný počet nábojů než na konci minulé epizody, je to proto, protože jsem tu poslední pasáž musel hrát znovu, protože když si tu hru uložíte, tak vám to stejně dá na začátek téhle pasáže. Tím pádem jsem to musel hrát znovu a tím pádem mám trochu jiný počet. Nábojů, ale tak doufám, že to nevadí. Každopádně ty tady nemůžeš prolíst, proč? Protože tam je, vole, kus dřeva? Kvůli kousku dřeva to neprojde, holčina. No tak bude muset... Ne, počkat. My to tady přesuneme. Tak. A teďka můžeme jít dál. Oh yeah. Tak, projdí to pěkně. A jsme teda v té vesnici. Tamhle vede se za státky. Počkám, jdem zpátky za Joelem, když doslova, vole, ti zmrdí vyjou, kde se nachází. Nebo oni nevyjou úplně přesně v kterém baráku, ale vyjou, vole, zhruba ulicu, takže... Já úplně nevím, jestli je tohle v pořádku, Ellie. Ale... Jak myslíš, no? Pane bože, oni tady fakt jsou. To si děláš prdel, kámo, že oni tady fakt jsou. Píčo, to nemám šanci, vole, udělat. No do vody jít nemůžu, to bych, vole, ten. To bych, vole... zmrzl, že? Ahoj. Já, baby. Píčo, ale zas, vole, když tady po mě střílijou tři... Tak jak je mám asi zabit, ty pičo jedna blbá, vole, vole, Naughty Dog vyjebanej. Ne, sorry, to jsem se trochu utrhl z řetězu, omlouvám se. Za tyto špatné slova. Tak, healnem se mu nevyrobím lékárnu, Dobré, no. Vzpomínáme náboj do pistolky. Tady už je další, vole, není to ten sabý, kterýho jsem chvilku zabil? Co? Já ti dám takový surround, až se z toho posedeš, vole. WTF? Jak může být tak rychlej v tom střílení? Sláva. Piece of shit. Oni náboje mi to nedá, vole, no jasně. Jasně, že mi to nedá náboje. Ty aspoň něco máš, ochu, dobrý. Tak, co ty? Ty máš pěkný hovno, že? No, to se dalo čekat. Tak, předpokládám, že tady do tohohle z toho baráku vlezeme. Hlavně, abych tu nezůstala v pasti. Díky, no.
A furt nemůžu vyrobit. Ach jo. Kávovar, nice. Jo, tady je cesta, jasný. Mhm, no tak to v tom případě jo. Ale stejně bych si rád vyrobil tu lékárnu. Ale tady bude potřeba... Tady bude potřeba nějaká ta... Nějaká bednička nebo něco takovýho. Ne? Já si myslím, že jo. A nebo to půjde ještě přes stůl, nepůjde. Nepůjde to přes stůl, takže jsme tu jako v pasti. Vole, Ellie to celkem vychytala, jo, ono se dá i tady ještě, aha. Tak to je taky možnost samozřejmě, tak tady to necháme zamknutý, pro jistotu. Nějaká výbušninka, ukáž, už můžu? Yes. Dělej, vyrob to. Tak. Doufám, že tu nebudou další kamoši. Si myslím, že jsem jich už zabil. Ty pičo, brácho, tak toto ale ne. Ty vole, ty se tady pohneš a normálně vole, třetí světová začne prostě. Zmrde. No, vylez, ty šuline. Ne? Nevylezeš? Tak ne, no. Asi se lekl. Jsem zabil kamu... A, on je tady. Piče, co dělá? Co se snažíš najít svůj naprogramovaný ukryt? Naprogramovaný ukryt? Dobré, tak tohle by bylo. Tady je další. WTF? Já jsem doslova mačkal trojúhelník, aby vole ona ho chytla zezadu. Zmetku. Teď budu muset využít vole svoji poslední lékárnu. Fakt úžasný. Že jsem s těma nábojama být nějak svině. Tamhle je východ. Tož bez tak bude nějakej vole... Zapečetěnej nebo něco. To úplně vím. Úplně to vím. No jasně, že je zapečetěnej. Teďka s jaký má s náma úmysly ten týpek? To je ten jediný, který řekl, že nás nezabije. How are you feeling? Super. Here. You should eat. I know you're hungry. Been out for quite some time. What is it? It's deer. With some human helping on the side? I promise, it's just the deer meat. You're a fucking animal. It's awfully quick to judgment. Considering you and your friend killed how many men? They didn't give us a choice. And you think we have a choice. Is that it? You kill to survive. And so do we. We have to take care of our own, by any means necessary. So now what? You're gonna chop me up into tiny pieces? I'd rather not. Please tell me your name. You're so full of shit. On the
contrary. I've been, quite honest with you. Now I think it's your turn. It's the only way I'm gonna be able to convince the others. Convince them of what? That you can come around. You have heart. You're loyal. And you're special. Oh. What am I supposed to tell the others now? Ellie. What? Tell them that Ellie is the little girl that broke your fucking finger! How did you put it? Hmm? Tiny pieces. See you in the morning, Ellie. OK, tak to bylo rychlý, vole, motherfucking Joel se vrací do akce, ty píčo. Každopádně, ty vole, hej, já nechápu, jak upřímně, vole, co si mám myslet o tom borcovi, vole, oni žerou lidi, vole. Vole, ten týpek se nás snaží přesvědčit, aby jsme, vole, byli s něma, že vole, jsou hodní, vole, pak nás obviní z toho, že vole, my jsme zmrdí, že nemáme, vole, žádný srdce, vole. Pak nás chce omrdat, vole, 13letou borku, vole. A pak nakonec řekne, že nás zežere, vole, tož jako úplně nechápu myšlenkový pochody tady tenhle z toho člověka, každopádně máme tu Joela, ty vole, a jdeme ty pičo vyprasit, jdeme rozmrdat na sračky, ty pičo, to ty zmrdy, ty vole. Tak, já si hodím hýlec, protože pravděpodobně asi tu trasu, co jsme šli teďka za Ellie, půjdeme, vole, ještě znovu za Joela. Každopádně s Joelem máme, vole, lepší zbraně, všechno, tím pádem si myslím, že by to mohlo být i jednodušší. Takhle, nevypadá to, že by tu zatím byli, vole. Nevypadá to, že by tu zatím byli. Hele, doslova na konci předminulé epizody jsme se, vole, báli tady o Joela, že chcípne, a teďka se bojíme o Ellie, vole, že u ten kokůtek, vole, zežere, vole, a rozseká na tiny pieces. Ale zatím to vypadá, že tu nejsou, vole. Zatím to vypadá, že tu nejsou. Tak, co mám místo plamenometu? Jasný. Tak to já si nechám plamenomet. Trochu je sežehnu. Tady ty kamoše. Ty pičo. Hochu. Kde jsi? Tady. Dobrý, tak ten by byl mrtvej. Tady je další. Zas. Kurva, vedle. Co? Jak? Tak, tenhle by byl, co tady další? Další kamoši na holení, co? No tady byl jeden, ale vole. Já ho nevidím, tady přes ty stromy, budu se muset přiblížit.
Budeme se muset přiblížit, no. Kde pak jsi? Já vím, že jsem zraněný a prakticky neschopný chodit, ale to nic nemění na tom, že tě zabiju, ty zmrdéren. Za plotem je kočičák. Tady je. Ale neviděl mě, dobrý. Tak já si poberu náboje. Nějakým způsobem. Vles. Aha, tady nic není. Já jsem myslel, že si tu zeberu náboje, ale tady nic není. Dobrá tedy. Tak ho sejmem, broko. Ty pičo, tady je ale víc. Ty vole, jak o mě můžou nevědět. Mrdá jim. Tak já je upozorním, no. Tak ne, to bych nejdřív se musel naučit mířit tady s tím. Počkej, oni přede mnou zdrhajou, jebe. Takže teďka se mě bojí najednou, nebo co? Já to nechápu. Jdou furt po mně, nebo se mě teďka bojí jakože a zdrhajou do piče? A teďka po mně střílí. Co to je za logiku? Kamo? A teďka říká keep running, vole. Takže zdrhá. Tím pádem, logicky. A co ti mám říct, jako? Kde je? Já jsem teďka jako zmaten, jakoby. Ty pičo, tak vole, když jsou tady dva? To mi přijde jako moc v pořádku. Počkej, máme na vás jinou vychytávku, hoši. Kde je ten druhej? Tady. No, to ti moc nevyšlo, bráško. Nevím, kdo je teďka dead. Já bych řekl, že ty. Jo, my máme vlastně ještě sniper, my máme ještě sniper, vole, ten pistolku. Na to jsem úplně zapomněl, ty píčo. Na sniper pistolku. Tak, co pak máme tady? Šrotíček. Šrotíček, šrotíček. Tak, blikat nebudu, to nemá cenu, tady je málo. Malá místnost. Tak, tady někdo. Hele, teďka to vypadá, že to je nikdo. Vsadím se o co chcete, že jakmile tady vylezu, tak se tady nespomenou borci. What the fuck? You wait here. Now, the girl. Is she alive? What girl? I don't know no girl. Fuck! Focus right here, right here. I'll pop your goddamn knee off. The girl. She's alive. She's David's newest pet. Where? In the town. Now you're gonna mark it on the map. And it better be the same exact spot your buddy points to. Mark it. It's right there. You can verify it. Go ask him. Go on. I tell you, I ain't lying. I ain't. Fuck you, man. He told you what you wanted. I ain't telling you shit. That's all right. I believe him. No, wait!
Wakey, wakey. Come on. Let's go! Stop! I warned you. I'm infected! I'm infected! Really? So are you. Right there. Roll up my sleeve. Look at it! I'll play along. What'd you say? Everything happens for a reason, right? What the hell is that? She would have turned by now. It can't be real. Looks pretty fucking real to me. Ty píčo, dámy a pánové, vole, Joel motherfucking badass, ho tam ten mučil, vole, co ho, vole, dva lidi tam mučil, ty vole, to je celkem brutus. Každopádně chtěl bych se omluvit za opět stříhanec v cutscéně, tentokrát za to nemohli titulky, ale mohl za to, vole, čistě můj pes, který se rozhodl, vole, začít štěkat a já jsem vás nechtěl ochudit do tak nádhernou cutscénu. Možná se to slyšeli, ale tak snad to omluvíte, opět přijdete maximálně, vole, o 2 sekundy cutscény, což je úplný jako hovno, jo, takže tak, každopádně, jo, zdrháme za Ellie do prdele, jsme, vole, v jejich vesnici, jde po nás, vole, miliarda lidí, a nakazili jsme toho Šulina. Dobře ti tak, ty zmrde. Dobře ti tak. Tak, lékárnička, výborně. Má Eli baterku, jo? Má. Super, super, super. Kdo mě tu vidí? Oh, fuck. Oh, shit. Já nemám zbraní nic, že? Mhm. Nice. Very nice. Tak a co my máme jako vlastně teďka za úkol za tu Ellie? Jako zdrhnout z té vesnice, nebo tady něco udělat, vole? Nebo, vole, zvoknout a začít tady mučit lidi jako Joel? I když Joel proto má velmi, velmi dobrý důvod. Tak, tady, vole, zvonice. Jsou všude. To vím taky, no. Já bych taky rád věděl Vijay celkem. A kurva. Zales. Ty pičo. Ne. Pojďte sem, hoši. Pojďte sem. Takže trojúhelník opět nefungoval. Hej, jak mě může chytnout, když doslova ho bodám nožem? On mě prostě chytl při bodání nožem. Aspoň jeden náboj, pičo. Já mám jednu lékárnu, yes. Ne. Jdi do píče, ochu. Jdi do píče teďka. Já to nebudu dělat znovu. Tak, dobrý. Tož, vole, to jsme dobří, no. To jsme dobří. S jedním životem. A tady se dá prolíst. Tak tady se budu teda hodně ztrácet, dámy a páni. Jako hodně se tu budu ztrácet. Vůbec nemám šajna, kam mám jít. Vůbec, absolutně. Nemám šajna, absolutně. Tady jako taky se někdo plížil, nebo pičo to byl, vole, vole nějaký zlobr tady, pičo Šrek, vole, přišel, nebo co?
Yes, brácho. Tak, dámy a páni, jsme přibližně zpátky tam, kde jsme byli, když nevím úplně, jestli přímo tam, kde jsme byli, protože tady je to zmatečný jak svině, ale přibližně někde jsme stejně, takže tak. Mám trochu víc nábojů, protože jsem si je zebral trochu víc ze stealthu, ty borce. Takže tak. Tady už další šulínci. Tohle místo je úplný bludiště. O, nepovídej, to jsem vážně netušil. Vůbec tu nebloudím už tak 10 minut dohromady. Ty, já teďka mám zase pocit, že se vracím, ty vole. Já mám normálně zase pocit, že se vracím. Co když někoho kousne? Všecky vás pokoušu, vy zmrdí. Stay focused. Holy shit! You're gonna pay for this, you little shit! Ty chcanče! Kurva, ale, tak ale schovej se do... Tak, zpátky do souboje, dámy a páni. Zpátky pěkně do souboje, já to teďka trochu omrdám a trochu jim zdrhnu. Šulínkům. Je celkem zima, takže oni mě moc nevidí. Ale já zároveň taky jen, samozřejmě. To je trochu problémek. Zdrej. Ty pičo, ale to, co je to s tou kamerou? Zdrhneme trochu do prdele. Mám ještě tu lékárnu, takže pohodička, měl bych umět, yes. Tak, kamaráde. Přímo sem běžel, přímo sem, kámo. Dobrý, zabralo to. Joe, ten už tě neuslyší, kámo, ten už tě neuslyší. Tak, a ještě jeden tu byl, ale toho nevidím. Toho nevidím, kamaráda, no. Ty vole, škoda, že ten skútr nemůžem zebrat. Ty pičo, kdybych zebral ten skútr a prostě odjel do prdele. To by bylo. To by bylo super. A mě by zajímalo jako... Něký je teda účel teďka tady... toho zdrhání, jestli jako zdrháme pryč jako z té vesnice fakt, nebo jestli prostě, vole, tady někoho hledáme, ale tak jako asi zdrháme z té vesnice, že, logicky, ale vole, tady něco najít, to je neuvěřitelný. Hele, tady je nějaká kuchyň, tak to je dobrý, že to je kuchyň. To je dobrý. Lékárna, výborně. Tady je normálně restauračka, ty vole, dámy a páni, tady je normálně restauračka. Co to? Tady někdo něco dělá, ale nevím co. Nevím moc co. Kam se tu leze pryč? Jsou tu nějaký dveře? Jest, tady. Všechno v klidu? Tak jo, brácho. To je dobře, že je všechno v klidu. Jdu si pro klíče. Úplně v pohodě si jdu pro klíče. Tak ale já jsem myslel, že třeba, vole, ho použijete nůž nebo něco takovýho. Víš? Ale asi ne. Asi to tady nějak nefunguje. I heard that.
there. For a second, you shook my face. But only for a second. Okay, Ellie. I'm sorry about your horse. Truly. I hope you take comfort in knowing that you won't waste any part of it. Dobrý, tak jsme se dostali trochu dál, dámy a páni. Takže zase trochu pokecáme. Trochu si to okomentujeme. Kurva, jak z něj uviděl? Kde? To je piča. A kurva. Keep surprising me. Hello, Ellie. A mám ho toho hajzla. Tak ne. Jo, teďka za Joela. Jasný, jasný. A co my jdeme? Jdeme najít teda Ellie, jo? Dobrá, dobrá. Počkat, tady jsme v tom storu, jakoby. Nebo to je zas vole jinej. Ne, to jsme v tom storu. Takže tady jsme šli tady má. Nebo ne. Já bych řekl, že jsme tady má šli. Pak nějak tady. Tady jsme to prolezli asi. A už jsem se ztratil, kompletně jsem se ztratil, dámy a pánové. Absolutně nám šajnu, kde jsem. Vyrobím lékárnu rychle, ještě jednu. Ty zmetku. Tak ale musíš na něho, ne pičo vole, do skříně. Hej, toto už není normální. Zajeb ho. Děkuju. Vyhýluj se, taky děkuju. Dej mi ty náboje. Tak. Další náboje, beru. A teď jsme se dostali kam? Kde jsou další? Ale na ně zatím mrdám, dokud mě nevidí, tak nic nebude. Where
Motherfucker. Jak kulhá, chudáček. Jak kulhá, no teď už dokulhal. Tak. Kdyby jako tady šlo aspoň vidět třeba nějaká budova, která hoří, nebo něco takovýho. Hele, teďka jsme se dostali někam dál. Teďka jsme se dostali někam dál, ale vůbec nevím kam. Jo, baťoch. Elin Batoh. Já bych si to rád přečetl, víš? Ale tady... Já jsem si jakoby chtěl přečíst... já jsem si chtěl přečíst tady ten artefakt, jakoby, víš? Mapa letoviska, Super čupr, vole. Děkujeme za mapu letoviska. No, tady někdo papal. Tady někdo papal, lidi. Tady si někdo připapal, tady se někdo přizombíkatěl. Tady se někdo přizombíkatěl. Ale očividně Joel už je v pořádku, vole, vůbec ho netrápí, vole, nějaký prořezaný břicho, jak vidím. Což je super. A tady to hoří, to bude ono. Les. Hunem, ale co než ten kreten proto doleze taky, vole, protože ho slyším zleva. Tak dělej. I knew you had heart. You know it's okay to give up. Ain't no shame. Aha, já mám jako líst, jo. Já jsem myslel, že je pořádka cena. V pořádku. Není to můj styl, přesně tak. Berto. Je jaro. Ellie! Did you hear me? No. What? Look. Hospital. This is where we get off. Let's go, kiddo. Tak jo, dámy a pánové, tímto my jsme se v podstatě dostali do poslední části základní hry. Každopádně tady to dneska už ukončíme, až teda Joel dokecá. To je všechno pěkný. Dobrý. Už přestanete kecat? Fajn. To si poslechneme v příští epizodě. Takže tady to dneska teda ukončíme, dámy a pánové.
Já typuju, že nám zbývají tak 2-3 epizody základní hry do konce, pak si samozřejmě ještě dáme DLCčko. Každopádně do příště, já budu samozřejmě strašně moc rád za každý like, odběr či sdílení. Budu taky moc rád, když se podíváte na moje ostatní videjka, když okomentujete tohle videjko. Budu taky strašně moc rád, když se stavíte každý pátek na stream. A to je tak všechno. Já vám moc děkuju, že jste se podívali, doufám, že vás můj komentář baví, že vás baví hry, které natáčím, že vás baví právě tady Last of Us. Každopádně do příště už se teda loučím. Zatím. Zdarec.